Je to projekt, který se věnuje studiu nejčastější leukémie u dospělých lidí v Evropě, která se jmenuje chronická lymfatická leukémie. V nedávné době bylo popsáno, že jedna z hlavních molekulárních drah, která vlastně řídí vznik a progresi toho onemocnění, se jmenuje tzv. Dráha signalizace přes bebuněčný receptor. My právě zkoumáme regulaci tady této dráhy. A ve spolupráci s Univerzitou v Kalifornii v San Diego s profesorem Thomasem Gibsonem jsme popsali takovou novou regulační smyčku v té dráze, která zahrnuje tzv. Nekodující RNA, kterým se říká mikroRNA. Ten projekt je nový, protože to byl vlastně první případ toho, kdy někdo popsal, že tato dráha může být regulována mikroRNA. A má to určité potom přesahy do terapie těch pacientů, protože v současné době jsou k dispozici od letošního roku dva léky, které právě cílí na tuto dráhu a oni určitým způsobem i interferují s expresí tedy té nekodující RNA, té mikroRNA, kterou my studujeme. My poslední tři roky společně s profesorem Gibsonem na tom projektu pracujeme. Já jsem tam vlastně strávil více jak dva roky v San Diego. Do jisté míry jsme zkombinovali vlastně jeho expertízu v oblasti signalizace přes bebuněčný receptor a naši expertízu v té oblasti nekodujících RNA. A nejtěžší na tom projektu asi bylo to jednak nashromáždit dostatečné množství těch vzorků, protože jsme použili více jak 200 primárních vzorků od pacientů během toho projektu, které jsme museli velice detailně charakterizovat a provést i poměrně náročný screening toho, co vlastně je tou mikroRNA přesně v té Becquer signální dráze regulováno, což bylo dost finančně náročné. Ten projekt odstartoval několik dalších projektů, z nich už jeden je dokonce publikovaný, kde jsme popsali další takovou nekodující RNA, ta, kterou jsme popsali v té první publikaci, se jmenuje mikroRNA 150 a ta, které se věnujeme v té nejnovější publikaci, se jmenuje mikroRNA 155. A ta také reguluje Becquer signalizační dráhu, ale zase trošičku jiným způsobem. Takže my teď vlastně se snažíme ukázat, jestli ty mechanismy, které jsme popsali, jsou třeba přítomny i v jiných typech leukémií, než je chronická lymfatická leukémie. A zdá se, že do jisté míry jsou univerzální pro všechny B buněčné lymfomy. Zároveň teda, jak už jsem zmiňoval na začátku, vzhledem k tomu, že ti pacienti jsou léčeni inhibitory té Becquer signalizační dráhy, tak my můžeme sledovat, jaký má ten inhibitor efekt na ty mikroRNA, respektive, což je ta nejzajímavější část, je predikovat, zda ti pacienti budou odpovídat na ten inhibitor na základě hladiny exprese těch nekodujících RNA. Takže to je vlastně takový klinický směr, kterým se teď ubíráme. Snažíme se zjistit, jestli bychom mohli využít ty mikroRNA jako prediktivní markery pro odpověď tedy na ty nová léčiva. V současném okamžiku vlastně CEJTEC Masarykova univerzita umožnil pokračování toho výzkumu tím, že podpořili vznik nové laboratoře v CEJTECu. A zároveň teda ještě se asi patří poděkovat Evropské hematologické asociaci, která vlastně taky podpořila pokračování toho projektu grantem.